To je... Ty svině. Strachy se posrala, Je pochtala. strejdu pochcela. Ty svině. Počítaj svině. A co jí budete, nemají, teď jí prostě uškrtíte, podříznete. Ne, ostříhat. Jasný. A potom mi sežere. Jsme viděli stříhačka. Dobrý den. Stříháme. To bude na YouTube, jo, jinak to video. Chcete jí držet taky ještě? Ne? Jo, dobrý. Jí přivážete, ne? Já než jenom dostal po 4 dovnitř. A pozor. Slečna se brání. Ty svině pochtala, kurva. Tou dobu až jsem A furt bude říkat, že ho pochtala, ty. To my vidíme, my jsme hluchý a slepý. mi zaplatila, kurva. To bude o půlku lehčí, to je všichni ostříhat. Ta už se s ním smířila teď, kucí. To je v klidu, mám to tady, vidím to zblízka. Já tě mám ty bejku mě hodně. Počkej, a povedz, stříhnem si, kdo bude stříhat. Ale no tak. Kde si lidi? Dávej, potvoru. Podporu, pejsku, dole, podporu. Tak, to už může si stříhat. Přední nohy. Teďka vyskočí a přeskočí. To je špatný. Je to jednodušší. Ona už se bránit nebude za chvíli, se jí to začne líbit, nebo jak to je? Jo, Růčo, já čekal, že tady rozjedeš nějaký tyhle ty Projekt, jo, věci. smysl, jo. No, tak já jsem říkal, že tady mám 5 minut na to natočit video, jak stříháš ovci, a ne, že tady budu zítra. Hodně hotová. Za řekl, že tak bude. A na mé holící strojek by to nepobralo, jo? Žádnej, starý třeba. Jo, Takový hustý, víš co? jo, To zapiješ a ona včera... jo. To jsem svou mašinku na ovce, když musel, víš. Tak to není problém, protože u nás ve vesnici bydlí chlap, který pěstuje u nás ovce do horních bytech, tak se můžu zeptat, jestli budeme nějakou starou stříhačku. On chodí k nám, no, jakoby k sousedům, chodí Ne, popíjet. už panu že už brany nechce, tak teď by si přestroj, Já tak to by říkám, zase že jdu natočit, že mám 5 minut času, že natočím stříhání ovce, vole, a oni to už s nůžkama nechce.